Marie Terezie, veliká, vážená, je hlad, úmorná válka přinesla smrt. Marie má předhonosnou korunovací. Získá spoustu majetku a řekne si, že nemůže nechat vojáky v guláši. Vezme tedy svého prapradědu Chucka Norrise, zbalí si saky paky a vyráží proti Prusku. Válčili přes noc, přes den a válčili by dodnes, však jim došel benzín. Pak si její syn řekl, že nemůže nechat maminu s Chuckem na holičkách, a tak tam poslal atomovou bombu, neb se Felicie nevyráběla.